Takže ahoj všichni, vítám vás dalšího videa a dneska to bude video po dlouhé době, že budu mluvit do kamery, protože budu dělat tutoriál na marble nails, neboli manikúru z vody, se to dá takhle říct. Jediné, co budete potřebovat, bude nějaká menší taková nádobka, buď nějaký kelímek, ale hlavně, aby to ten průměr byl jako malej. Já jsem se vzala takovouhle malou zavařovačku a už vidíte, že je taková špinavá, protože jsem už ji používala. A do ní dáte vodu v pokojové teplotě, nejlíp nějakou vodu, s kterou třeba zaléváte kytky nebo ta, která už chvíli stojí. No a potom budete potřebovat jakýkoliv barvy, ale musíte si to zkusit v té vodě, protože ne všechny laky fungují s tou vodou takhle. Že třeba od Essence laky moc na to nefungují, ale třeba Catrice na to funguje, Catriceácký laky na to fungují. Gabriel Savet je hodně kvalitní, to taky s tím skvěle jde a dokonce i Golden Rose mi s tím hodně jde. I Rimmel s tím šlo, ale ten Essence tam fakt nešlo a ani myslím, že L'Oreal tam nešel, jsem se docela divila. Jako první jsem si nalakovala všechny nechty na bílo, aby ty barvy hezky přilehly a aby to nějak vynikalo, protože ty barvy, když tam budou teďka kapat, tak uvidíte, že jsou hodně nevýrazný a na té bílé to hodně vynikne. Tak jako první teda si kápnu tu růžovou Golden Rose a já si vás asi trošku jako oddálím jako první. Takhle si ji kápnu. Mějte ty laky připravený, otevřený, aby se vám s tím rychle pracovala. Teďka jdu na tu oranžovou, tak ji tam kápnu. Nechte to normálně stít z toho štětečku, jo. Hlavně ten štěteček neponořujte do té vody. Teď třeba vezmu tu žlutou od Gabriela Salvete. Kápnu ji tam. Je vlastně úplně na vás, jaký barvy budete používat. Jen si fakt dejte pozor na to, aby to fungovalo, protože některé ty laky, když tam kápnu, tak se z toho udělá kulička a ta kulička spadne na dno, jo. Že se ten lak takhle nerozplizne. Tak a co teďka udělám je, že si vezmu takovýhle párátko obyčejný a začnu to kreslit nějaký ornamenty nebo něco. Já třeba začnu z půlky, já vám to přiblížím. Ještě. Tak. Já začnu z půlky a půjdu takhle na konec a na konci to takhle ukončím. Na druhou stranu. Teď to vezmu takhle na cikcak, vezmu to tady. Takhle. To je taky na vás, jaký tady vzory si vytvoříte, zase tady s tím prostě hraju. A někdy se to povede a někdy ne. A hlavně ty barvy pokaždé vypadají úplně jinak. Tak, když tohle máme hotový, tak si vyberete místo, který se vám nejvíc líbí. Mně se třeba hodně líbí tohle místo. A vezmu si nehet. A můžete si ho buď oblepit izolepou, abyste to měli všude, ale já to nedělám, že mě to nebaví. A jednoduše ten nehet pomalu ponoříte do toho místa, kam to chcete. A necháte chvíli ležet. Začnete foukat do té vody, aby ten lak stuhnul. Vezmete si párátko a ten lak, co je okolo, takhle sundáte z toho. Jo, musíte ho dát celý pryč, aby se to nezničilo, co se tam vytvořili. Tak a teďka tady to špinavý párátko dám bokem někam a pomalu ten nehet vytáhnu. A vidíte, že mi vznikl takovýhle vzor a ten zbytek nechtu právě musím vyčistit. Takže si buď vezmete nějaký uhošťour a namožte si ho do vody, anebo si vemte nějaký ubrousek nebo něco takového a zkuste to utřít. Je fakt dobrý s těma izolepama, že to prostě nemáte všude, ale zase prostě to dlouho trvá, než to nalepíte, jo. Takže nějak takhle to vypadá. Když teda vyčistím, tak vypadá nějak takhle. Je fakt těžký prostě udělat na každém nechtu stejný vzor, ale musíte se snažit a
Nechty, když jsou hotový, vypadají nějak takhle. Na prstníček jsem dala normálně ten růžový lak, který jsem použila na ty Marble Nails a vypadá to teda takhle. Potom jsem použila top coat a to je celý vlastně. Fakt je to děsně jednoduchý, celkem jako originální, každý si můžete vytvořit svůj vlastní vzor. A můžete použít jakýkoliv barvy chcete, není to jen, že musíte použít tyhle barvy. Jenom prostě používejte barvy, které jsou hodně pigmentované a kvalitní, no. A to je asi celý video. Doufám, že se vám video líbilo, je to taky rychlý a celkem jednoduchý, tak se mějte krásně a ahoj.